Vážené dámy, vážení pánové, já vás vítám na půdě soukromého 6letého gymnázia. Poprvé na výstavě. Výstavu organizujeme za velmi láskavé podpory paní magistry Miroslavy Knobové, ředitelky zdejšího gymnázia. Já jsem strašně rád, že se tady potkáváme. Považoval jsem teď nad tím minimálně 3 důvody. Ten první důvod, jak už tady padlo, 11. ročník festivalu. Ten druhý je, že se vlastně splnil částečně i můj sen, kdy jsme pár ročníků chtěli pozvat, pár ročníků jak pana Tomu, který dneska bohužel, možná většina víte, nepřijde kvůli nemoci. Třetí důvod je škola škole. A tady jsem to někde viděl napsané, nebo jsem to možná slyšel. A to si myslím, nebo pro mě je to takové nejdůležitější, protože nejen, že letošní ročník, výtěžek letošního ročníku bude věnován škole v Tibetu, škole Gyaten, která vlastně jako jedna z mála škol má tu šanci vyučovat tibetsky. Mám tady představit fotografie pana Toma. Ono k tomu dohromady není co říct. Já si myslím, že tyto fotografie hovoří sami za sebe. Si můžete položit otázku, a co mi dá tato výstava? Já řeknu určitě spoustu zážitků, pokud si ji projdete a uvidíte, tak určitě i v tom vašem já vám zůstane alespoň nějaký pohled člověka, který se v tom prostředí pohybuje, který už tam cestuje podle toho, jak se podíváte, kolik knih, kolik fotografických výstav pořádal. Takže si myslím, že tento člověk skutečně dovede pěkně ukázat všem, co chce z tohoto prostředí ukázat vám lidem, kteří ne všichni tam dostanou. Já vám řeknu jenom několik slov. My se známe se Zdeňkem Tomou a jeho rodinou už 30 let. A můžu říct, že jsme docela blízcí přátelé, nejenom s ním, ale i s jeho paní, která velice pěkně o naší rodině píše v jedné z jeho knih. A ve své první knize, kterou napsal o Nepálu, Země bohů a démonů, tam taky píše, zmiňuje se tam o malém Davidovi. Prostě máme k sobě blízko. Nejenom tím, že se tak dobře známe, ale tím, že vlastně, když přijel do Nepálu, tak aspoň našel vždycky kousek domova u nás.